Hello. Hello. Do you speak English? Yes. Where are you from? Which Brazil. Brazil. Wow. What is your name? My name is Luana Caires. Luana Caires, you are beautiful. Yes. Thank you. You're welcome. Thank you. So you're coming from Brazil. Which city? São Paulo. Ah, I know two cities. We have the name in São Paulo. One of them was... what is your performance you're going to show? Dancing. Perfect. Si, si, samba. Si. Yes. Samba, Rio de Janeiro. Si, samba, Rio de Janeiro. Yes, stage is yours. Samba, Rio de Janeiro. Vypadá na sambu. Samba, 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 si používat a opravdu luxusní šampon. Ale jak tě to napadne, jakože jaké muselo mít dětstvo? Tak jako se hovorí, tato zpěvačka byla majitelkou výnimočného vlasu. Ano. Beautiful, extraordinary, never saw something before in my life. Krásné, nikdy to Jaroslav ještě neviděl. Já jsem kvůli vám zrovna přišla na skvělej biznis. Stane se ze mě milionářka, musíte do toho jít se mnou. Protože tady tím zavěšováním se na vlastní vlasy, to je nejlepší forma liftingu. Podívejte se, nemá ani jednu vrásku. Ale v akupunktuře je to dobré, že se musíš někdy dobře ťahat za vlasy, aby si se prekrvil, teda hlavu. Ale to je uvolně nějaký sval. OK, pojďme hlasovat. Kubo. Já jsem očekával mnohé, ale tohle ne. No, tak za naprostou originalitu. Ano! Gracias. Si? Sí, gracias. Cuatro, sí, gracias. Gracias. Muchas gracias. Perfecto, dovidenia, postupujete. Teraz do Brazílie sa iba o podvozok lietadla vlastne prihačkne a normálne ho prenesú domov. Platí za letenku. To je praktické. To je super. Nechceš to také skúsiť, že bych chtěl? Nie. Ani vlas na zmar.